Viděl jsem velekněze, který z 15 miliony schoval celého Pána Boha ve svém těhotném břichu. Viděl jsem vůdce národa, který se dal koupit za soudek spiritusu. Viděl jsem nejvyššího sudího, který za 5 pokojů s celým zařízením provedl právní důkaz, že loupež je nejpočestnějším řemeslem na světě. Viděl jsem policejní aparát dělat hlídacího psa, plné kapse na kolenou před zlatým teletem vlastnictví. Nuže občané, viděl jsem právě dost, viděl jsem právě dost. Nuže občané, viděl jsem právě dost, viděl jsem právě dost. Viděl jsem žurnalistickou státotvornost, jak rostla z přetučnělých srdcí a dobře podmazaných násadek. Nože občané, viděl jsem právě dost, abych vám mohl prohlásit, že církev, která má takové služebníky boží, národ, který má takové vůdce a stát, který má takové úředníky, jsou dohromady i každý zvlášť. Augiášův chléb.